plivnu, čapnu, plivnu. To nevyšlo? Oh, bože ne. Peru, jak jste výborný, tady to vás u další videa. Dneska to není jen tak takový video. Dneska jsem byl unesený. OK. Právě mě prej unesli a chtěli mě otrávit bramborovým salátem, OK. Vypnuli mě, dali mi prostě pěstí a jsem přivázaný k židli. A teď další lidi tady sedí se mnou u stolu a chtějí mě otrávit. Jdu si užít svoje poslední jídlo. Ale oni se chtějí otrávit taky, jenom čeká, až to udělám prvně já, takže já teď mám svůj úkol. To sakra neudělat, protože já mám rád jídlo, OK. Já chci jíst ještě někdy v životě a nechci teď umřít při tohle jídle, takže jdem na to. Ta hra je trošku creepy, takže vy to zvládnete, OK. Tak jo, ovládá se to normálně VASD, levým tlačítkem a pravým tlačítkem. Můžu kombinovat předměty. Jste připravený? Dneska to bude totiž docela vyhrocená situace, koukejte na ně. Vypadají přátelsky? Moc ne. Co chceš? Proč máš přes hlavu pytel, brácho? To mám i já? OK, tady je ten salát, který má mě zabít. Tady je vidlička, kterou jsem právě ukradl. Můžu jí dát do ponožky? Sebral jsem ponožku. Sebral jsem salát. Dám ho na zem. Sakra, nedám. Salát zkombinuju s pytlem. S pytlem! OK, klid, klidu. Jsem trochu vystresovaný, protože se tuto vpravo. Nechci přijít o život, OK? Tak jo, co je tuhle to? Dobře, mám vidličku, tou naberu trochu salátu a hodím to do trika. Jo, to je ono, potichu, ale mě se nesmí dívat. Nic tady nedělám, kámo. V klidu, OK? Yes. Si svůj salát, OK, yes, si svůj salát. Takže vezmu vidličku, naberu to a hodím to po něm. No, co ty? Nic? Jednoho si trefil. Bramborou. Ne, asi, kámo. Kodoval si o to. Teď si mrtvej. Co si myslíš, že se stane? Nevím, kámo, třeba si dá tu bramborou, umře dřív, já nevím. OK, znova. Nazdar bazar, vítám vás, namaste, dobrou chuť přeji a koukej se do svého talíře. Na cizí lidi se nekouká, ještě rší. Kde mám nohy vůbec? Halo? OK, co je za mnou? Nestojí někdo za mnou? O, pes za mnou leží. No dobře. Otoč se na to svoje jídlo, prosím. OK, já se koukám taky na svoje jídlo, beru si vidličku, děkuju, už se nekouká. Beru vidličku, naberu, hodím bramboru do ponožky, to bude k Vánocům, to dostaneš ty hade. Co když to hodím po jeho psovi, počkej, mám vidličku, on kouká, vidíte ho, on kouká. Papej, teď se otočím rychle a hodím to potom psovi. Pes nepřijde, vypadá vyrušeně. Z čeho jsi vyrušený? Seberu ponožku, kámo, moje, tak, dám to do ponožky, to jídlo, bude to? Jasně, že to bude. Na, chytej ponožku, ty jeden, zrádče, co můžu dělat, naberu si brambor na vidličku a můžu si to tričko, můžu se zvednout. Třeba? Nekoukej, nech mě, já tě vidím. Vychutnávej si svoje jídlo. Oni čekají na mě, než to s ním, ale proč na to? No dobře, tu je ta hra zatím zvláštní. Co když to jídlo? OK, to nechám asi na stole. Zkusím ještě jednou toho psa trefit, OK? Ještě jednou, pojď. No tak. A nech mě, v klidu, neboj, neboj. To je jenom takový rituál u nás, OK, víš? My házíme po sobě brambory, než je sníme. Co když schodím tu vázu? Počkej, tam je váza na tom. Vidíte ji? Hele, hele, hele. Ha, co to bylo? Spadla váza. Jo, jo. Magická brambora, brácho. Co je teďko, co teďko můžu dělat? Můžu jít pryč? Můžu nabrat bramboru a jsem velmi zmatený. Tady jsou tři tečky, počkej. To dělá toto. A OK, už se jeden už se kouká zpátky. Co když zapnu tu televizi? Počkej. Televizku bych mohl zapnout. Okay, jeden se dívá na svoji mísu. Tak ještě jednu střelím toho. Tamhle je další váza. Ha, další váza spadla. Ne? Nespadla? Nespadla. Jak to? Ještě jednou. Silnější flus a ne, silnější hod bramborou musím mít. No tak, jde o život. Házej silnější tu bramboru. Sakra. Co když ji hodím tady do těch odpadků? Nic to nedělá. Já chci to tričko. Čemu mi je ponožka, když nemám nohy? Položím ji na stůl, dám ji do toho salátu. To už jsem dělal, ne? Dám ji. Obočka, tady nějaká hůl. Tady je hůl, nemůžu na ní dosáhnout. To proč ne? Co můžu ještě dosáhnout? Vezmu to jídlo. Můžu hrát sem? Můžu hrát tomu psovi? Brácho, papání. Sakra, tohle ta hra je docela těžká, těžší než jsem čekal. Já zkusím zapnout tu televizi prostě. Flus! Oh shit! Dělám si to jídlo. Dám si to jídlo. Proč to nechce? Zvedni se a jdi tam. Bro! Zrádče! On vypl moji televizku. Mně se rozbilo ovládání. OK, vezmu tohle. Já nevím, kam to mám jenom střelit, ale na zámek. Tam ten, počkej, ještě jedno, to bylo špatně. Dveře tím odemknu. Odevřu dveře bramborou. Čus, moje speciální schopnost. Ne? Tak ještě na druhé straně. Tutu vázu. Nejde schodit. Zasadím tady brambor normálně za sebou. Hej, já fakt nevím, co mám dělat. OK, zkusíme tady čapnout tu vidličku a teoreticky s ní něco schodit k nám. Co když bych tady střelil do toho obrazu? Ten ono mě kouká. Nekoukej na mě. Děkuju. Tady to, když střelím. O, klidu! Nic! Nic! Yes, ty taky. Je to neslušný se dívat na ostatní, když se jí. Jo, děkuji. Děkuji. Chopte se vlastních vidliček a nashledanou. Mě tady právě spadla k nohám zbraň, kterou vás můžu zabít. Co vy na to? Berete to? Dobrý deal, ne? Tak už se otočte, prosím. Prosím. Děkuji. Ještě ty a ty. Kdo ten to pochopil? Ty ne. No, děkuji. A ty, pojď ke mně. Yes!
Dobře, mám nějakou tu hůlku, ty bych mohl teoreticky dosáhnout sem, že? Sakra, co děláš? použiju tohle na tohle. What the fuck? Můžu to chytit, ale nemůžu to. Oh shit! Právě jsem smotal ponožku s tou věcí a můžu teďko použít dohromady a přitáhnout si tady tu kytku, nebo co to je? Oh, ne! Cože, kámo? OK, v klidu, papejte. Buďte hodný kluci, OK? Jste hodný? Doufám, že jste nejhodnější. Já to potřebuji jenom přitáhnout, v klidu. A nevím, kde se vy otáčíte. Zrovna teď jsem otočil. Proč? V tom si podám i tebe. Vezmu tu kytku a hodím ji po tobě. Nekecám, kámo. Ne, dělám si srandu. Dobře? Koukej se na svoje jídlo a buď v klidu. Pojď. Yes! Co se stalo? Zatřásal jsem mi celý obraz. Oni se na mě koukají. Co to je jeden ze tří? Co je jeden ze tří? Vidíte to tady? Tady jeden z černal ze. What the fuck, co to je? Tak jo, v klidu. Co teď můžu dělat s tím stromečkem, který jsem si přitáhl? To je ta hra je psycho. Děkuju. Ha? Potřebuju to přidat blíž. Blíž? Jak to chci dělat ještě blíž? Aha, já chápu, jedna ze tří je to, že si mě všimli. Aha, že oni si mě všimli, proto se to zatřáslo. Tohle by bylo dobrý místo. Na co ale dobrý místo? Co když si chci přitáhnout tady to tričko? Nejde. Že něco si můžu přitáhnout? Nemůžu. Okay, vezmu svoji střílecí věc a hodím to sem. A pro co je to dobrý místo tady to? Zkusím ještě jednou toho psa. Ten pes podle mě bude taky východisko. Pojď, nepřijde. Je zaneprázdněnej nějak. Co když se ho přitáhnu? Nepřijde. Jenom už nedosáhnu, ale. Co mám teďko dělat, sakra? Pomoc! Ale hezký obraz, moc pěkný obraz. Co se koukáte zase? Tak hadíci, co bude? Kámo, ještě jednou zkusím po něčem střelit. Zkusím zasáhnout tu televizi. Plus! Kámo, jaký ninja. A co když vezmu tu misku a hodím ji tady za sebe někam na. Oh, pojď. Počkej, proč to nejde? A já ji vylejvám. Pojď, rychle dělej, vylej tam. Yes! Sakra! Ještě mi chybí nějaký ještě trochu bramborů, který musím vylejt. Proč to nemůžu nalejt sem? Kam jenom to mám dát teďko? Co ten pes? Furt nic, kámo. Je to zatraceně dobrý brambor. Fakt ho můžu ochutnat. Tak jo, máme tady vidíte vpravo, máme půlku pryč skoro. Půlku pryč. Potřebujeme nějaký další místo, kam to nalejeme. Ta šipka mě docela štve. Zaseklo se mi to. Nice! OK, jdem na to, guys. Namažte! Aj! Televize, brácho. Tak jo, zpátky jsem se dostal do bodu, kdy vylívám tady polívku do květináče. Už normální šipkou, musel jsem kvůli tomu restartovat počítač, ale je to tam. Tak jo, teďko opatrně musím znova čapnout tady tu bramboru a pravděpodobně rozbít tady tu vázu, protože jiná nejde, tu vázu. Nějak s ní musím hnout. Nějak. Nevím jak, ale musím s ní nějak hnout. On nemůže být tak silná, bych ji nerozkejval, aby nespadla. Proč ten týpeček furt kouká na televizi, když je vypnutá? Je v pohodě? Asi jo. Tak jo, znova, fakt dobrý program tam mají. Chytej, koukej se na to. Nauč se tam něco pěkného. Tak jo, flušeme další brambory. Sem, pořádně. No teoreticky na to můžu hodit něco z té skříně nad tím, že? Počkej. Co to je to jabko? Co mám dělat? Co ten medvěd tam nahoře? Tady ten medvěd? Hnědej? Nejde. Sakra. Musím nějak prostě zbudit toho psa, nebo nějak něco z toho, ten pes musí to plně dojíst, chudák, no nebo něco takového. Pes, prosím, psíku zachraň mě. Co tam to, na čem to stojí ten medvěd? Ještě to jsem neskoušel, počkej. Tohle to červený. On se hýbe. Co dělá? OK, on tancuje, to je docela creepy. On se celý kejve. Spadneš dolů nebo ne? Nevím. Zapneme to znova. Zapínáme. Koukejte na televizku, tak já beru toto a jdu rozbít toho medvěda. Tak, zapnout. Divný, že to nevyruší, to je jedno. Vezmu tu vidličku a do medvěda. Tak co mám dělat? Pomoc. Když se běhá za všechny brambory z toho talíře. Yes! Něco jsme udělali, guys. Něco se stalo. Nevím co, že se nemůžu otočit možná, ale koukneme se tam hned, jak se budu moc otočit. Tak čau, už sakra, jíme. Já už mám skoro snědeno. Vy jste toho ani nedotkli. Machejte, guys. Nic moc partiáci zatím. Tak, ještě poslední, děkuji. Tak zapíneme televizku. Stále nekoukali pořád. Koukejte se dál, šup. A ten pes, on už je tady. Kámo, mě ho líto, ale on mi přinesl ten míček, on mi přinesl ten balónek. Yes, sněz to, brácho. Doufám, že ti bude v pohodě, doufám, že to přežije ten pes, prosím. Tvůj plán vypadal, že vyšel, ale nevím. Šel. Nice. Ale nejsou tak hloupí. Oh shit. Takže co? Jednou tě chytili, takže proč by ti věřili? To je záludná otázka. To teda je. Tak co z toho teda vyjde? Nevěřili. Rovná se, že mě nesmí chytit. Nice. Já musím zapínat televizi víckrát. OK, tak já to rychle udělám a potom se vám ozvu. Ale no tak. Tak znova. Super. Zdravím opět. Nazdar. Beru si vidličku. OK, spořádaně. Byl vidličku. Zapínám televizku. Plus. On to vypl hned. Já si srandu. Já chci koukat na televizi, brother. Tak, koukáme na televizi, jsem řekl. Já beru fusekli, flušu tady na tu věc, nic se neděje, to samo. To, že tady lítají brambory po celém pokoji, je asi nenápadný jenom. Televize, bratr! To bylo těsný. Tak, papáme, neboj. Tak, koukejte se na svoje brambory, super. Jsou pěkný, doufám, že jo. Tak, a já jdu tahat tady za květináč, nazdar. Měj se pěkně. Tak, květináč, brambory, do květináče, šup. Je to tam, nice. Naberu si brambor a jedem znova. A jedem! Tak jo, rychle potřebuji teďko makat. Čapnu, plivnu, to nevyšlo?
Oh můj bože, ne. Nice, on to nechce fungovat. Ten medvěd nechce poslouchat. Nice. A Teletubbies, brácho! Pojď kámo, Méďo, buď kámoš, Méďo. Musíš mi pomoct. Pomoc! Proč se nechce převrátit? Převrať se! Já musím ve správnou chvíli na to plivnout, to děláš srandu. Já musím počkat. Plum! Tak jo, musím počkat ve správnou chvilku, až bude naštelovaný ten Méďa. A potom do něj musím plivnout. Až se bude naklánět na tu správnou stranu. Teď, počkej. Teď! Nice! To je v klidu, nic se nestalo. Prosím. V klidu, brácho! Jenom spál Méďa a báza a přiběhl ke mně pes. No, otoč se na to jídlo, ti říkám. Otoč se na to jídlo. Dělej, už to nebudu dělat znova. Dělej! Poslední, kámo. Nekaž mi to, já nechci umřít, OK? Děkuju. Naschledan. No, papej. Yes! Když začal jíst, myslel jsi, že jsi vyhrál. Ty řetězy kolem tebe nezáležely. Když jsou mrtví, tak to zvládneš nějak vymyslet. A hra se vybrula, takže asi jsem to vymyslel. Každopádně tuhle ta hra byla těžší, než jsem čekal. Takže pokud se vám hra líbila a pokud se vám moje myšlenkové pochody líbí, můžete tady nechat likes na video. Takže pokud jste tady nový, ještě nemáte odběr na kanál, můžete ho tady nechat smešnout to červený tlačítko a připojit se k nám, moc se toho budu vážit. No, tak takže tohle video můžete sdílet vašim kamarádům a společně se podívat na to, jak přežít, když budete chtít bejt, nebo když někdo bude chtít, abyste vy byli otrávený bramborama, nebo si můžete hru zahrát sami, jmenuje se to Last Meal, takže jo, je to zadarmo na internetu, takže tak, ještě jednou vám moc krát děkuji, že jste se dívali, mějte se krásně a brzy za pár hodin se nás budou opět těšit a na skle!